takový možná trošku smutný unikát se povedl Tomáši Järvinenovi, který splnil limit pro Limu, stal se mistrem republiky, ale nezaložil vtyčce. Tak co k tomu všemu vlastně říct? No, nemůžu k tomu říct nic moc jiného, než se samlouvám, ale že mě to sere. Ale stane se, snad se z toho ponaučím a pak v Peru doufám, že vtyči založím a budu třeba soutěžit i o zlato na mistrovství světa. Co se stalo v té tyči, že to dopadlo tak, jak to dopadlo? Upřímně sám moc nevím. Já měl úplně černo před očima, minimálně před posledním pokusem. A co jsem slyšel, tak jsem bohužel běžel asi o trošičku rychlejš než předtím a tyč byla měkká a proletěl jsem. Věděl jste hned, že chcete pokračovat a že chcete cílit na ten, především asi hádám, na ten limit? Jako první myšlenka upřímně nebyla, že bych pokračoval a že bych to ukončil, to jsem naštěstí neudělal a bojoval dál a jak jsem říkal tady už trenérovi Koutníkovi, tak že si tu patnáctku zaběhnu z trestu za to, že jsem pokazil skokotyči. Vy jste říkal, že chcete ten limit, tak znamená to, že se představíte tedy v Peru právě v 10 boji? Určitě, určitě. I když jsem splnil limity na dálku a na překážky, tak furt více boje je moje priorita a budu v něm pokračovat dál. Jak teď budou vypadat ty týdny směrem k tomu šampionátu? Tak jeden týden budu mít volnější a týden na to trochu přitrénuju. Poté mám závody ve Finsku ve více bojích, ale to nejspíš kvůli tomu, že jsem tady v Česku teď dal limit, tak půjdu jenom pár disciplín a uvidíme, co pak dál. Děkuju moc a hlavně hodně štěstí na mistrovství světa. Také děkuju.